Ahoj závodníci a závodnice, já vás zdravím. Dneska si ukážeme tady ten crawler, a to konkrétně Strong. Ahoj, jak už jsem říkal, dneska si představíme tadyhle ten Strong crawler. Je to docela malý model, ale je vhodný jak na doma, tak i klidně ven. Přední a zadní náprava jsou takhle flexibilně uložený. V přední nápravě se nachází navíc motor, v zadní nápravě je taky motor, takže všechny čtyři kola u tohohle z toho crawleru jsou hnaný. Jak můžete vidět, je takhle zlaté, dělá se i v provedení stříbrným a černým. Vršek té karoserie, jak je to kapota, střecha, anebo krytí kolem dveří, jsou z kovu, takže vy nemusíte opravdu mít strach, že to auto byste nějakým stylem rozbili. Když vám ukážu, pneumatiky jsou takhle měkký, to vám pomůže zdolávat překážky, ať už venku nebo doma. 4x4, to už jsem taky říkal, ve spodní části akumulátor 4,8 V, 400 mAh, to znamená doba jízdy okolo 20 minut. Vy u nás na stránkách v náhradních dílech můžete najít akumulátor silnější, a to konkrétně až 2800 mAh, kdy dokážete s těmahle dvouma akumulátorma jezdit až 90 minut. Stačí je přehodit a jedete dál. Model je v měřítku 1:18, takže vhodný jak na doma, tak na ven na zdolování různých překážek. Nápravy skvěle odpružený, takže nemusíte mít strach, že byste nějaký terén nezvládnuli. Tenhle ten crawler dosahuje rychlosti okolo 10 km/h, což není ani zas tak moc, ale pro překonávání překážek vám to bude bohatě stačit. Ještě co bych zmínil, dělá se ve dvou verzích. Tohle je taková klasická verze, pak se dělá taková sportovnější, kdy v horní části střechy máte ještě přidělaný spoiler. Najdete ho taky u nás na stránkách www.rcprofit.cz. O ovládání tohohle z toho crawlera se stará tenhle ten pistolový volantový ovladač o frekvenci 2,4 GHz, kdy je v horní části tlačítko pro vypnutí zapnutí, zatáčení doleva doprava a je tady ovládání plynu. Ve spodní části je potřeba pod kryt doplnit 3 tuškové baterie, 1,5 V AA, které bohužel nejsou součástí balení, ale najdete je u nás na webu. Takže tohle to všechno zvládne tenhle ten Strong crawler, jak už jsem říkal, ve dvou verzích a třech barevných provedení, který najdete u nás na stránkách www.rcprofit.cz. Nezapomeňte sledovat i náš Instagram, Facebook a YouTube kanál, zároveň ho můžete odebírat a těšit se na další videa. Ahoj, Kuba z RC Profit.